Hej! Ha! Já věděl, že je opravdická. Je to kočka, Tygu. Grouchi, sedni se a kašli na tu pitomou kočku. Promiň, že tu nejsem, když se zvrátil. Nemůžu uvěřit, že jste toho vypíka nenašli. Potřebuju, aby mi někdo prokázal laskavost a zajel pro něco do Irska. Stavím se večera, proberem to. Ahoj, Terence. Ahoj, Frederiku. Máš pěknou mašinu. Je to jenom replika. Ale perfektní. Fakt. Vypadá jako originál. Jsem spokojený. Kam vyrážíš? Zase do Walesu? Jo, O starý? Nebo přes Nový most? teď přes most. Zalíbilo se ti tam, viď? Jo, zalíbilo. Tak ahoj, tady. Měj se, Frede. Odpusť, miláčku, jedu naposled na výlet. Miluju tě. Grouchi. Kam vyrazíme dneska? Na jih, východ, sever. Tentokrát na jih. Ale je to vlastně jedno. Hlavní je si užít. Vyrážíme. V českém znění Martin Stránský, Pavel Šrom, Aleš Procházka, Pavel Vondra, Ladislav Cigánek, Milan Slepička, Libor Bouček, Ludvík Král, Helena Brabcová, Irena Hrubá, Ludmila Molínová a další. Překlad Jiří Lexa, dialogy Josef Kušnír, zvuk Martin Václavík, produkce Petr Skarke, režie Martin Velda. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2009.